Ahoj, já jsem Speedy a vítám vás u dalšího gameplaye na hru Robocraft, jsem tu společně s Gustem. Čus. A dneska se tady podíváme na tady tu obludu, co tady mám postavenou už asi tak půl roku. Gusty si teď splácal nějakého nového robota, no nic. Budeš čumět. Budeme čumět. My se do toho pustíme, jak si to zapíná takhle. Dáme fight a dáme battle area nebo team deathmatch? Abych dal team deathmatch. Tým deathmatch je kratší, tak jich dáme pak víc, když tak. Jo? Tak jo, takže fight. A co dáme? Tým deathmatch. Tým deathmatch, no, když to říkám. No dej to. Ono ti to nejde? Už jsem to dal. Já taky, už mi to jde. Doufám, že nám to půjde, protože každý máme úplně jiného robota, úplně rozdílného kalibru. A no, tak snad to půjde. My počkáme tady, až se nám to načte. Asi to střihnem. No, dáme střih. Ale tak nemusíme. Nemusíme, už se to zapíná. Tak střih nebyl. Mně se to jmenuje Želva a Gusty mu Boiletoon, tak to je skvělý. Pořád se mi to jmenuje Boiletoon, tyjo, to je jo. Starý. No, jak můžete vidět, tady to je fakt obluda, jako dělaná na čelní nájezd a nepřetržitou střelbu. A až toho typka, co byl před mnou, rozsekám, tak se dojedu schovat a mě vyléčí medic a takhle to jde furt do kola a vyhraju celý kolo. A Gusty, jdeme se podívat na Gustyho. Ale je to docela... Já to mám docela neterejní, takže... Speedy, je to nezatáčí. No, když jsem ti to říkal. Tomu říkal, ať si to... Jo, trošku, jo. Jo, dobrý. Už se mi to... Au, ty kripl. Gusty, ty vole, ty jsi postavil fakt v obludu. No, jedem. Dobrý, ne? Pojeď, dopředu. Víš, že nás tady blokuješ celý, všechno. No jedem, rychle. Jdeme na ně. A mě ta hra řve, já nic neslyším, ale testoval jsem to a nemělo by to ve videu být tak hlasitý. Dobrý, já jsem si zase... Ale tady je týpek. Čochněte do mě někdo. Dusty, tyjo, tady to asi nemá šanci trošku. Mně se to laguje. Ty vole, co to bylo? Mně se taky laguje tady v tom nářezu, já mám 18 FPS. Já ho nemůžu trefit. Je... Promiň, že jsem do tady naboural. To mě se nikdo nevšímá, já tady ten řežu ty prostě. Ty to nejvolá. A prostě střílim, nevím kam, prostě to nějak střílim. A musím nějak do vzduchu střílet. Mě už si asi všimli. Já bych jako mohl taky střílet někam, no. No, vyjeď si tady a střílej. Já mám hrozně rychlý motor, proto mi to nefunguje. Ale já mám takovou taktiku, děláme plán rychlej únik. Jo. A mě se to fakt seká, jsem nečekal, že mi to kompl neutáhne v tomhle nátěru. Jsem měl trošku snížit grafiku. Ale my je rozdrtíme, zatím jsme nezabili ani jednoho. Já jedu na mě. Omlouvám se, já tady to trošku lamím teď. Ale já tamhle jedu. To musím zničit, musím ho trefit. Ale já nechci pit, já chci někdo prd. Tu jednu kostku, já ji chci zničit. Mě to zatáčí jako babička. Já střelím potom jednom bloku a nemůžu ho trefit. To se tady má dělat. Prdím na jednom bloku. No musíš je furt bombardovat. Já to půjdu ze zadu. Pak dáme třeba to battle area ještě. Já mám plán, já do nich půjdu zezadu. My umíráme, my to nedáme. Já neumírám. Já zdrhám. Dáme taktiku rychlej únik. Dáme taktiku přežití, ok? Taktika přežití spíš. Já zdrhám. Nevypadá to tady dobře, kde jsi? Živěj. Počkej, ty jsi živej, tak to je moc. Ne, jo, nikdo mě nevidí, dobrý, nevidí mě. Jedu za tebou. Já jsem schovaný. In the ocean, bitches. Jedu pod most. Ježíš, ten týpek jde po mně. Už jsou tady Gusty, už mě bombardujou. Nechtěl bych. Já jsem mrtvej. Papá, živote. No Gusty, povídej nám tvoje pocity. To budu muset čekat ještě 7 minut, než skončí hra. To je survival game tohleto, tohle je těžká survival. Jo no. My tady zhebnem a já se tady musím schovat. Až zhebneš, tak řekni. Teď ti vidím, koukám na ten. Točím to Gusty, točím to! Už jsi mrtvej. Jo, já jsem mrtvej, ty jsi poslední. Já jsem poslední. Já jsem byl předposlední a ty jsi poslední živej. Jak to, že ještě vidím, že 3 žijete, to mám zase blbej, ne? Asi jo. Nežijem, to vidíš u nich. Zkus se pohnout.
Jo, vidím tě, že se hejbeš, to máš buglí. Ale já vás vidím tamhle, že stále ještě živý. Aha, tak to je lag serveru. To jsou oni tam. Ale Tak oni já to nás končíme. obsazují, teď bude konec, už nás obsadili. Jo, super. Já Takže, nevidím vůbec, ale jak by vás obsazovali. dáme ten, ty vole, to bylo lamárský. Proč mi neřekl, že je můžu obsadit? Mně to vůbec nedošlo, že je můžu obsadit. Oni by tě našli. No Sorry. a co, ale Hej, třeba půjde nějaká stojere, docela šetřička. dobrý. Jasně, co dáme? You Metal have been Area? disconnected from their server. Your computer has lost connection with server. No, tak se zase připoj, já to střihnu. 3, 2, na teď je střih, až se Gusty připojí, jsme tu zpět. Du-du-dun. No nic, jsme tu Ne, jenom, zpátky. jenom Aha, já mi to to napsalo, neumím. že mi... Já mám asi bán, ale. Kdo? No já, mě to nechce načíst. Jo, Vydrž znova. počkej. You cannot enter another battle No to mi yet napsalo because you taky. left the last battle early. Už jenom minutu, 30 sekund. Už jenom 40 sekund. Teď Kdyby nějaký teď beatbox. neusekáme. Oh yeah, když jsem šel ráno do školy, potkal jsem 2 slony, oh yeah. Převrátili 3 auta a šli na hory, oh yeah. Jednou jsem šel takhle po louce, sejmul mě traktor se sekačkou. Byl jsem na sračky 4 měsíce v nemocnici, oh yeah. Neuměl jsem ani mluvit, ty vole, vylečil jsem se z toho, oh yeah. Teď tady hraju Robocraft, abych vás bavil, oh yeah. Hezký nátěr, tohleto. Já budu rapser. Hej, Seru. 1,5 minuty a furt nic. No až ta, a teď nás to tam rovnou hodí, už nás to totiž našlo. Takže milí diváci, jsme tady zpátky. Mohli jste slyšet čekací rap, který jsem zajebal. A není to pravda, jo, co jsem tam řekl. Už to je? Už to pojede? Kasty. Asty. Mělo by. 2000 years later. Hele, jo! Milí diváci, jsme zpátky. Ty vole, jsem rozmlátil celý stůl. Vítejte opět. Po asi 5 minutách čekání nás to připojilo do hry. Mohli jste slyšet čekací rap. Jo, jsme tady zase a teď budeme hrát normální bitvu. V této bitvě jde, Gusty, chceš to vysvětlit? Ne, Vysvětli to. Ty jo, v této bitvě jde o to, že máte tady bejzu, kterou musíte chránit. Pak jsou tady 3 hříbky, které vypadají podobně jako tohle. To uvidíte za pár okamžiků. A ty, když zničíte to sklo z toho, ty kuličky, tak se, si ho přivlastníte a když máte víc jak jeden, tak se vám tady vytvoří takový štít nad tou bejzou a přes ten oni nemůžou střílet. Ale když to projedou, tak přes to střílet, tak můžou střílet vevnitř. Ale vás to zase v té kopuli healuje, takže když se tam vy, tak máte neuvěřitelnou výhodu, protože vás to healuje. A zase když nemáte žádnou tu kopuli, tak tam nemáte štít. Takže když my jim obsadíme všechny, tak oni nebudou mít štít a pak jim lehce zničíme tu bejzu. A tím jsme vyhráli. A někdy to trvá i hodinu, ta bitva. Proč mě to zatlačí automaticky doprava? Chceš tomu něco dodat, Gusty? A my teď právě musíme sehnat tady ten hříbek. Tamhle ten je ke mně nejblíž, tak já tam jedu. V tým předešlý bitvě tam šlo vlastně zničit všechny, anebo obsadit to a to byla tvá stará bitva. Hele, tamhle lasermit cheat. Ne, help me, help me, help me, help me, help me. To se můžem vysrat. Help to me, help me, mušku na prd. Jo? Na prd muška. Jo, tady to musíme takhle zničit. To jsou ty hříbky, jak jsem o nich mluvil. Já se nemůžu hejvat, já mám pešce. Já hraju proti strašně velkým rankům, ty nemůžu ani zničit. Ale... Tak jezdi se mnou. U nás někdo jde. Chtěl zničit ten zadek. Jak si lítat, rozetat. Já budu lítat, já si vyrobím helikošku. To se zbyla z něho sedačka a on utek, to nesnáším. Už to zničili? Dělejte, zničte to, nebo nám zničej bejzu. To jsou zmčulíni, ty. Už jsou na naší bejzi. Jasně, tak to by byl tam. Ne, já to tady budu krejt ze zhora. No dobrý, killnul jsem ho. I když to bylo naprosto zbytečné.
Jo, už máme bejzu. Jsme to tady docela zasrali, ten začátek nějak se nám nedaří, máme blbý týmy. Hlavně já to jo. Neumím jako. Gasty, to tady kraje, hele, ty jsi tamhle dole. Po kom jo. To střílíš? Mám někdo ve vzduchu. Po mě taky docela střílí. Hej, tady někdo je? Střílí. No, já umřu. Protože tady po mně jde healer a nějaký týpek s velkýma zbraněma. No, tak kdybys mi pomohl, ty vole. On na mě kouká tamhle ze zhora a jenom se tam schovává, ty vole. A mě tam nechá s třema. Samotný. Ale mě nejde střílet dolů teda. No, vidíš. Hej, tam bych je moc tam nejdu, já to budu tady kryt pořád ze zhora, tak. No tak to kraj. A hlavně ty hříb, aspoň jeden hříbek, kdyby si kryl. Nabím, střílim. Říkáme tomu hříbky, ale ono se tomu říká nějak profesionálně, ale nevím. Tady je tak nějaký jak může být hříbek u naší bejzy, tyjo, obsazený těma svině. Sorry za ty výrazy, ale jsem na ně nasraný. Do prdele, to je nějaká no, my už si ho vememe zpátky. A důležitý je tady u těch hříbků, neničit třeba tady, ale ničit to tady, jak je to uchycen, tak to máte tak 10x rychlejc. Takže když já zničím tady nice. Ty úchyty a vlevo dole vlastně vidíte, jaký mám level a tím, že ničím, jak hráče, tak tady ty hříbky nebo bejzu, tak se mi přibývá level a čím vyšší mám level, tak tím vyšší, tím rychlejc mi to jede, tím líp mi to střílí a tak. Takže se jakoby při bitvě vylepšuje to vozítko. Tady nějaký sniper, tak na to si dát pozor. Teď mi tady docela zavazí jako, je to nepříjemný. Teď už to bude, určitě pět okamžik. A vidíte, vzali jsme si tady hřiba, tamhle je sniper, tak ho odstřelíme. On se nám schová. Zase potřebujeme krejt hříbek. Jak se nám v této bitvě nedaří? Protože Michael ty vole, který je úplně jiný rank. Ne, to je jedno. Jsou tu i horší. Ještě. Už máš aspoň druhý level, já už mám šestý. Jak tady fungují ty levely? No podle toho, kolik toho zničíš, tak dostaneš level. Za ničení prostě dostáváš XP a z toho se ti dává level. A to těžce nedávám. Ale tady je hříbek nějaký, jsem našel. Jsou na mapě, Gusty, nemusíš je hledat. Oni mě zničí asi. Yes, level 3, bitches. Level 7, 7, to vidíš tamhle vlevo. Tak ty seš nejlý rank, pole. Jo, to je těžký, oni jsou nějaký namakan, tyjo. Unikový manévr. Vy jsi něčeho napil, takže já se napiju. Já si mi robím nějaký péroplán. Doufám, že vás to baví. Tady je týpek. Co se stane, když teď vědu k ním na bejzu? Ty tam rozstřílej, protože oni tam mají tu kopuli. A dej jim to zničit, nebo ne? No jde, ale musíš věc dovnitř, a je to hrozně složitý. Jde i kamikaze, nájezd a ona jim trošku zničí. Ale my to teď ještě nedáváme, oni nás zničí. Jak to tady ničí? A čím vyšší máš level, tím díl se respawnuješ. No střílíš do těla červeného. No jde tam střílit. No, to je dobře. Ale nic právě. To neubírá. No právě, to chce hrozně ničení a to musí být všechny, ještě nesmějí mít tu kopuli. Oni se tam healujou totiž. Já jim nezničím ani. To nejde vlastně zničit asi, co? To se... Ne, ale dlouho. Nebo pravda. Já jsem se tady seknul. Já jsem se tady seknul. No uhně tam je z cesty. Hilujte mě! Ničím ho. Kamikaze, tyhle, on jde sniper po mně. Já jsem myslel, že když to udělám Allahu Akbar, tak se něco stane, ale on se nic nestalo. Ono healuje, já ho ničím, to je nekonečný. Manévr. Teď jsem si dal chvíli přestal a hned ho vyhýloval úplně. Jo, mám
mám dobrý internet. Jo, dobrý, už chci. Zase se mi nikdo nehejbe. Ne? Tak to je super. Tady tamhle jsou týpci nějaký. My jdeme po nich, Gus, ty oni nám vzali ale všechny hříbky, tyjo. To je jedno, my jdeme udělat kamikaze. Ne, nejdem, tyjo, teď mě zničej. Hajzl sniperskej. To teda budeme točit dál, já bych chtěl ten farmík strašně, mě už jo, natočíme jenom s Gustem, nebo jenom s rejžákama, co je nás tam 6. Nebo prostě kdo bude chtít, ale minimálně s Gustem natočíme nějakou sérii soukromou, ne ze serveru, z farmingu. Jenom my dva. Možná jenom my dva a budeme tam jen tak farmářit. Ale to jak bude chtít. Dva, masná, když bude chtít třeba Pinkvín nebo Stark nebo někdo takový. Nebo Vojt. No prostě od nás myslím. Nebo Vojta. No jasně. Ale teď říkám jenom z rejžáků. Ne, že, nik- ne, že no, tam bude někdo. Ze serveru. Asi. To bude nejlepší, nějakou dobrou mapu a hlavně musíme to nějak rozkrytit, aby se to všem šlo, protože láda by to taky nejde. Ty, to je divný, že nám to nechodí. Tak zatím budeme hrát Robocraft nebo nějaký, našel jsem flatouty s funkčním mulťákem. Ne, když máte ten koup, flatouty by jsem si zahrál, tyjo. Chtěli byste flatout 2 z mulťáku s Gustem a s někým ještě? Speedyček, já hned přijdu, jo. A nebo tady máme Counter, Eurotrack, vodko asi ne, to se mi nechce stahovat. Pak Hokena, to jsou takový roboti, velký, a je to docela nářez, ty bych taky rád natočil. No uvidíme, co všechno bude, co vás bude bavit. Napište si, co chcete. Když natáčíme poměrně dlouho, ta bitva je docela naprv. Kam šel Gusty? Gusty si uprostřed videa odejde. Ono zase healuje. Já nemám druhý pás a nemůžu zatáčet. No, my to asi projedem. Tak to je docela masr. Masakr. Nemůžu nic dělat. Je to smutný tohleto, no, nás rozendali docela. Ach jo. Jsem tu. Jo, Gusty je tu. A jsem to asi teď střihnul, protože to byla docela nuda, do mě jenom stříleli a pak jsem se respawnoval. OK. Já možná na to čím. Říkám, že jsem to asi střihnul, nevím to jistě. Já jdu potom sniperovi, ale tamhle nějaký týpek. Seš mrtvej, chlapečku. Zastřílím ti kš... On mě dal na dvě rány, jak je to možný? Cheater, cheater! Ale oni nás ničí docela brutálně, takže... Já budu točit prostě sérii z Need for Speedu a tečka. Jo? Tak jo, tak natáčej. Jo. Klidně, nějaký krátký závody jenom, to nevadí. Když tam nebudou copyrighty. Ta hudba, co je v Need for Speedu, a ne, to tam dávat ani nebude, tam budu dávat jakože... Ale my se vzdáme, dej... Jo, vzdali jsme se, vidíte. Dáme ještě jednu bitvu, Gusty. Dáme ještě já tu rychlou. Já už nedám, hele, mě ten internet vážně štve. Jo, tak dobře, mějte se hezky, uvidíme se u dalšího videa. Jinak, jak se vám líbilo školní video, uděláme jich určitě víc. S Jirisem, s kámošem, tam uděláme víc videí, ještě budeme natáčet ve škole, bude to takový brutální. Já to ve škole i rovnou nahrávám, takže to mám hned, takže když se tam nudím, tak udělám video. Takže mějte se hezky, užívejte si života a někdy se zase uvidíme u nějaký hry, tak čus. Čau. A nezapomeňte dát like, sdílení, odběr a nějaký ty další píčoviny, co tam jsou, ani nevím co všechno. Koukněte se na naše facebookové stránky, dejte tam like, protože těch je tam nějak málo oproti tomu, kolik máme odběrů, no to je všechno. Tak se mějte, čus. Ty vole, jsem to zajebal docela jak na hovno. Proč myslíš? Nevím, teď na konci, já jsem to posral.
Ale jinak dobrý video. To tam dáme. No, tak já už to můžu vypnout, to nahrávání. To je blown engine. Jako... Hej, cože? Pidi. Tam píšu, jak dlouhý máš pínis, víš? Pidi, ne, ono jde tak rychle, že si můžeš rozbít motor, nebo co, vole. Já vím, ono ti to pak začne hořet. No, tak cože? Se mějte, čau. Čau. Zase jedem.